Tak profesně, vlastně první věc, co mě napadá, taková důležitá, tak je vlastně, že jsem tady měla takový prostor a čas vlastně dělat to, co mě baví. A mluvila bych spíš o ateliéru kresby, protože jsem tam studovala u ateliéru Jiřího Petrboka. A vlastně tam jsem měla takovou, asi bych to popsala jako takovou svobodnou platformu, kde se člověk nebo ten umělec může vyvíjet v tom, co ho baví. A taková druhá věc, co by mě napadla, je vlastně to setkání s těma lidma. Že mi přijde, že tady na AVU se člověk seznámí s mnoha zajímavýma umělcema, ať už to jsou vlastně studenti nebo profesoři. Takže asi tyhle ty dvě věci. Vlastně mi přijde, že úplně není žádná velká věc, co jsem postrádala na studiu na AVU. Spíš si myslím, že jsou věci, které jsem vůbec třeba za studia nevyužila. Takže, ale myslím si, že jako určitě ta instituce má nějaký prostor k progresu, ale nevím, co bych teď řekla, jako, co je nevýhodou nebo co bych postrádala při studiu. Jo, tak vlastně to si myslím, že je taková otázka, jak jsem končila teďkon v září, takže na to úplně, že bych asi potřebovala trošku čas, abych na to mohla odpovědět, ale spíš jsem chtěla říct jako takový pocit, který z toho mám, takže ještě se jako trošku cítím součást akademie, tak napadá mě třeba, že je to jakoby takový svobodný prostor pro umělce, kam jsem se jako za těch 6 let fakt ráda vracela, že je to jako prostě taková fakt instituce, kam se budu ráda vracet i teď, že se vždycky, teď, jak jsem ukončila akademii a mám už po diplomce, tak se budu zase ráda vracet třeba na klauzury se podívat, nebo když tady bude nějaká akce za lidma.